insomma, ogni tipo di fiesta, come tak to turista. Ale skoro, že mi nezavolal, mohli jsme startovat spolu už, jsem to hned vyčinil. Slyšeli jsme. Slyšeli pod hlou, no. Tam hračeli za to z balon do balonu. No, to nevím. Myslím, že jak je to má průměr, jak jsme byli daleko.